Radek Ničas, jeden z nového Bexa bandu. Nový zpěvák v pardubickém týmu. Radku, jak dlouho jste tu písničku Petra Nadě trénovali? Tak jeden z mnoha zpěváků, tam soli, co sola měli vlastně Renda s Pavlem a s Mářou a my jsme byli vlastně ten chorál, který stál za něma, aby si troufli na to jediště tady s tímhle fantastickým orchestrem. A zkouška samozřejmě proběhla. Proběhla jedna zkouška, dneska byla taková generálka po obědě, kdy jsme si to zkusili tady v Sukově síni a myslím si, že na ty možnosti, které v nás jsou, tak jsme předvedli daleko lepší výkon než včera na hřišti. Proč neměli solo i hráči? Alespoň někteří. Tak protože jsme jeden tým, který táhne za jeden pro vás a někoho tam vyvyšovat nebo naopak podceňovat, aby stál někde vzadu opodál, tak to nemá smysl, tak jsme se rozhodli, že budeme zpívat vlastně ten referent této krásné písničky. Přesto, kdyby to někdo měl být, tak kdo je podle vás nejlepším zpěvákem ze současného týmu Bex? Jelikož jsem náslyšel některý zpívat až také pokročilé noční hodiny, tak možná ten sluch už nebyl takový, takže nedokážu si troufnout. Ani na oslavě poháru třeba nic neproběhlo? Právě tam proběhlo a myslím si, že tam byli všichni skvělí zpěváci. Dnes jsme tu na místě, kde se odehrával další díl oslav 60-letí pardubického basketu. Vy a váš otec máte tu čest, že jste mohli hrát teda za jeden tým a za jeden klub. Takových asi není moc v té historii. Jaký to je pocit pro vás oba? Tak jak jsem ti před chvilkou řekl, tak tady v Pardubicích už se to dřív podařilo. Vlastně Marian Přibyl tady hrál stejně jako jeho taťka za tým. Takže přihodilo se to tak, že otec tady šel na vojnu, osloužil si tady 2 roky vlastně vojenské služby. Já už naštěstí tu povinnost jsem tak pečlivo neměl, takže vlastně jsem nedoufám, že ne na sklonku, ale v tom pozdějším stádiu kariéry vlastně přišel sem a můžu si zahrát ve stejné hale, kterou myslím, že je jedna z mála věcí, která tady v Pardubicích je stále stejná, i když samozřejmě něco tam je přestavené. A ještě jedna věc, co z těch 60 let, z toho průřezu, který tu dneska proběhl, vás zaujalo nejvíc? Mě asi nejvíc, co zaujalo, nebo nejvíc, co obdivu, tak je to trenér Blušek. Nejsem si jistý, nechci typovat, nebo kolik přesně mu je let, ale prostě s takovým přehledem a s takovou čiperností, jak působí, tak je fantastický, chodí na náš každý zápas skoro, co hrajeme doma, tak tam nechybí, účastní se vlastně tady těch všech akcí, takže to je ikona pardubického basketbalu od A až do Z. A jestli se nepletu, tak dokonce je aktivní i na Facebooku. Jelikož se tady tuhle sociální síť nevlastním, tak nemůžu posoudit. A ještě tam byla jedna zajímavá věc. Bohužel nemohl dnes se zúčastnit ze zdravotních důvodů. Jak bylo řečeno, jediný olympionik v historii pardubické, Jaroslav Kanturek, bývalý rozehrávač tedy a později výborný trenér. Vy jste teď 4 zápasy od toho, abyste byl tím druhým olympionikem, byť nejiž aktivním, ale přesto olympionikem z pardubického klubu. Takže jak blízko či daleko to podle vás je? Je to stejně tak blízko, jako je to stejně tak daleko. Jsou to 4 zápasy, které musíme v létě zvládnout a nebude to určitě nic lehkého na horké srbské půdě.